Co říkáš? Dokázala bys z téhle kůže ušít rukavice? Tady asi ne. Pokud se ovšem nestanu barbarskou ženou a nenaučím se pracovat s kostěnými jehlami. Ale pokud bychom se dostali zpátky do Avaralu, měla by to být hračka. Buď klidná. Pokud se nedostaneme do Avaralu, nebudou mi ty rukavice asi stejně nic platné. Nejde s nimi pohnout. Jsou celé rezavé a mají velký zámek. Namažu zámek a panty olejem z lampy. A je to. To jsou věci. To je ale divná věc. O, pane můj, odpusť mi mé hříchy. Dej pokoj s těmi nesmysly a vstaj. Já nejsem ničí pán. Nejste snad Glux, nejvyšší bůh Bonejců, Svanů a mnohých dalších národů? Glux jsem, ale bůh ne. Jak tomu mám rozumět? To je dlouhé vyprávění. A kdo jsi ty? Jsem Guka, syn mudrce Mahary. Můj otec byl zavražděn a já pátrám potom, proč zemřel. Cítím v tvé mysli cosi známého. Jako bys byl jedním z mých pánů. Pánů? Ano, Marindanimů. Cože? Marindanimové skutečně existují? Já myslel, že jsou to jen pohádky na strašení malých dětí. Ne, to jsou jen smutné konce velkého národa. Nevím, kolik toho víš. A tak začnu od samého počátku. Lidé přiletěli na Janatris, tuto planetu, asi před 5000 lety. Přiletěli? Ano. Ve velké lodi, která je mezi hvězdami přivezla z jejich mateřské planety Země. Kolonisté se rozešli po celém kontinentu a tak vznikly národy Bonijců, Svanů, Pavendů, Cimiků a dalších. A Marindanimové? Marindanimové zůstali v blízkosti kosmické lodi spolu s jejím slavným kapitánem a významnými vědci. Proto si uchovali nejvíce starodávných znalostí. Starodávných znalostí? Ano, znalostí ze staré země. Kapitán ustanovil, že marindanimský národ bude nenápadně pomáhat ostatním kolonistům a chránit je. A jak? No různě. Například stvořili mě. Měl jsem za úkol pomáhat všem mořeplavcům. Stvořili?
Jak lze stvořit živého tvora? Marindanimové to dokáží, nebo alespoň dokázali. A dál? Po dlouhou dobu bylo všechno tak, jak si kapitán přál. Jenže jak postupně začaly upadat marindanimské znalosti, začala růst jejich nenávist a touha pomoci. Tak už to bývá. Vypukla ničivá občanská válka. V ní Marindanimy zdecimovali strašlivé epidemie. Zbytek se stáhl do pevnosti, vybudované u kosmické lodi. A dál? Já nevím. Ztratil jsem s nimi postupně kontakt. Námořní národy, kterým jsem měl pomáhat, mě prohlásili za boha. Bylo těžké jim dále pomáhat. A tak jsem se uchýlil s několika věrnými pomocníky na tento ostrov. Jenže lidé umírají tak brzy. Chtěl jsem se také zeptat na tuhle věc, kterou jsem našel v bludišti. To používali mý pomocníci na opravování různých přístrojů. S čím se dá dělat mnoho věcí. Stačí ho použít. Nic to nedělá. Tak to nevím. Nikdy jsem se nezajímal o detaily. Existuje ale tajná knihovna v klášteře Orinském, kde bys možná mohl potřebné informace najít. Jak se do ní dostanu? Projdeš hlavním vchodem do svatyně. Pak stiskneš drahokam na mojí soše a řekneš Danim Glux. Otevře se ti vstup do tajné knihovny. Pak jsem se ještě chtěl zeptat, jestli nevíte něco o tvorovi, který se za vás vydává a umí odebrat léta života. To by mohl být Gurha. Časožravý Gurha. To je tvor, který se na Janatris objevil nedávno, snad před 100 lety. Asi ho také stvořili Marindanimové, zřejmě jako zbraň. Trochu se mi podobá, ale oproti mně může levitovat a vytvářet antistázové pole. Zase ale nemá telepatické schopnosti a není zrovna moc chytrý. Napadl totiž přítele mého nebohého otce a ten zestárl. To bych ti mohl pomoci. Mám tu semínko stromu mládí Urburu. Šťáva z jeho plodu by příteli tvého otce měla vrátit mládí. Děkuji vám. Neděkuji. Ještě vám pomůžu dostat se do Avaralu. Díky Gluxi, drahý příteli. Rád jsem vám pomohl, můj pane. Tak jsem zase zpátky. Takže teď už víme, jak je to s Gluxem doopravdy. Musím se vrátit domů a vyprávět všechno otci. Snad už konečně pochopí, co je pen za zač. Já se zatím ještě jednou porozhlédnu po Orinském klášteře. Glux říkal něco o tajné knihovně pod oltářem. Dávej na sebe pozor. Ty taky.